Od července minulého roku probíhá v Dřevařské ulici rekonstrukce vodovodu a kanalizace. Pro řidiče, kteří by tudy chtěli projet, to znamená úplnou uzavírku a musí tak volit objízdnou trasu. Chodcům je přístup umožněn. Renovovaný úsek je dlouhý asi 320 metrů. Na Dřevařské provádí brněnské vodárny a kanalizace kompletní rekonstrukci jak vodovodu, tak také kanalizací, které se zde nacházejí. Ty práce nejdou vidět z povrchu, protože to probíhá ražební technikou, tedy pod povrchem. Lidé, kteří zde prochází, tak vidí pouze vstupy do šachet. Tím pádem také to má nějaké dopravní omezení. Většinou je to rozděleno na úseky podle toho, kde člověk bydlí, tak i tam je dopravní značení, které je navádí právě na ty místní komunikace, které jsou přístupné, takže opět je potřeba sledovat dopravní značení a řídit se jim. Součástí stavby je celková renovace silnice, včetně uličního prostoru i nového veřejného osvětlení. Objízdná trasa je vedena převážně po ulicích Štefánikova, Kotlářská, Botanická a Hrnčířská. Ulice Dřevařská jako taková je uzavřena, nicméně stavba vydává výjimky, tudíž ti lidé, kteří zde bydlí, tam mohou zajet, nicméně ty objízdné trasy jsou i tak stanoveny, a to právě pro určité úseky na té Dřevařské. Je potřeba sledovat dopravní značení. Já ještě doplním, že v létě letošního roku dojde k úplnému uzavření křižovatky mezi Dřevařskou a Botanickou. Uzavření této křižovatky, které je v plánu letos v létě, tak bude od června do srpna. Řidiči by mohli silnici opět využívat v listopadu letošního roku. To by měla uzavírka skončit.